Ahoj, já jsem Helča a vítám vás u nového videa. Dneska se společně podíváme na novinky ze světa kosmetiky. Já už jsem na tohle téma točila jedno video a je to už docela dlouho, možná půl roku, nejsem si úplně jistá, o co teda jde. Koukáme se tady společně na novinky ze světa kosmetiky a říkáme si takový nějaký jako tomu postřehy. Říkám to samozřejmě jenom já. Tím ale nechci říct, že nějak odsuzuju jakoukoliv kosmetiku, pokud vám se třeba kolekce líbí, rozhodně běžte do ní, užívejte si ji, hrajte si s ní, kombinujte, prostě milujte ji a neberte vůbec v potaz to, co tady říkám. Protože svět kosmetiky je prostě neomezený a můžeme si hrát s čímkoliv nás napadne. Já budu čerpat ze stránek Trendmod, jako v minulém videu, je to stránka na Instagramu, konkrétně je to tady Trendmod 1. A myslím si, že tyhle stránky mají docela pěkně pokrytý právě novinky. Nicméně já začnu s tím, co už je ke mně na cestě, a to je spolupráce s Shiglem a Harryho Pottera. Jelikož jsem velký milovník Harryho, tak tohle mi nesmí chybět. Já na to budu koukat tady, vy vždycky uvidíte fotku, obrázek, abyste věděli, o čem se bavíme, ale já se na to budu koukat tady a vy to budete mít tady někde ve vzduchu. Nicméně, ta kolekce je tady, jak jsem říkala, ve spolupráci s Shiglem a Harry Potter. A je tam jako hodně produktů a jak říkám, jsem fanoušek, už je to na cestě ke mně. Pokud byste chtěli vidět video, kde se líčím s těma produktama, rozhodně dejte do komentářů zelený srdíčko. Ale jdem se podívat na tu kolekci. Kolekce obsahuje tedy 4 paletky očních stínů, 4 lesky Narty, 1 balzám a 1 masku Narty. Samozřejmě ty paletky jsou rozstříděné do kolejí, takže logicky je tam červená, žlutá, modrá a zelená. Lesky Narty mají úplně úžasný názvy a jmenují se po různých lektvarech. Máme tady třeba doušek živé smrti a nebo kapku štěstí, ne tekuté štěstí, omlouvám se, tekuté štěstí. Ta kolekce vypadá strašně hezky, líbí se mi provedení, i ty lesky jsou vlastně zabalený v takový knížce, vypadá to jako knížka, a když to vlastně otevřete, tak jsou tam ty lesky Narty, strašně se mi líbí prostě to provedení, moc pěkný. A vlastně, když si koupíte celou kolekci, tak Shiglem má vždycky v té kolekci něco navíc. Protože samozřejmě ty produkty si můžete koupit zvlášť, když si koupíte třeba jenom 4 ty paletky, nebo si můžete koupit jenom jednu tu paletku, protože pokud milujete například Nebelvír, a chcete jenom tu jejich paletku, můžete si koupit vlastně jenom tu, ale já většinou kupuju, já si kupuju celou tu kolekci, protože k tomu je vždycky něco navíc. Tady je k tomu štětec, ten je vidět vlastně jenom, když se ukazuje celá ta kolekce, tak je tam opřený, ale jinak bude tam tedy u téhle kolekce. Mně se to strašně líbí i v tom, že si můžete vlastně jenom vybrat to, co se vám líbí, anebo si můžete koupit komplet. Každopádně ten lesk, balzámek Narty, vypadá strašně roztomile. Ty obaly, fakt za mě je to moc pěkná kolekce a já už se těším, až bude doma. Pokud chcete vidět kolekci, až mi dorazí, víte, co máte dělat. Nicméně jdeme na další produkt a to je tedy od Too Faced Better Than Sex Primer. Já teda primer moc nepoužívám, i když tenhle vypadá jako docela pěkně. Líbí se mi ten kartáček. Jak vidíte, je takový prohnutý a má ty štětinky docela krátký, což si myslím, že by mohlo trošku píchat potom u toho kořínku, těch řas, jako do té kůžičky, jak tady máte vlastně na tom víčku. To by mohlo možná trošičku píchat. Nevím, možná se pletu. A určitě teda bude jak v malé verzi, tak i ve velké verzi. Pak tady máme vlastně obrázek toho, jak vypadá víčko klasicky, nebo ty řasy. Pak když použijete vlastně ten primer a nakonec, když použijete k tomu ještě řasenku Better Than Sex. Samozřejmě je to hlavně určený k tomu, abyste právě k tomu použili tuhle řasenku, takže je to trošku
marketingový tah, ale chápu, většinou ten primer, ať je od Too Faced nebo od kohokoliv, tak je určený potom s tou jejich řasenkou od té konkrétní značky. Dneska to nebude tak dlouhý jako minule, fakt mám tady jenom opravdu ty pro mě nejvíc zajímavé produkty. Každopádně kafíčko nechybí jako minule, takže čin čin. Další značka, na kterou se podíváme, je Nabla a koukám, a mají tady nové monostíny. Já mám od Nably jednu paletku, tuhle Dreamy, a ta je naprosto, naprosto skvělá. A vím, že jejich stíny jsou úplně úžasný. A když se podívám na ty Mona, tak ten fialovej a ten zelený, to křičí úplně moje jméno. Já doufám, že se k nám některý z těch kousků dostanou, protože Nabla má skvělý jak ty třpitivý, tak má úplně fenomenální ty matný. Dál se tady ještě můžeme podívat na samotné ty stíny. Ty vypadají fakt nádherně. Koukám, že tam budou i různý jako finiše, že tam je třeba šimrovej, jako duochromovej nebo multichromovej. O můj bože, to bude vypadat naprosto nádherně. A doufám, že se dostanou k nám, protože tohle bych jako fakt chtěla. Klidně bych si koupila jeden ten monostín. Oni teda mají i paletky těch prázdných vlastně, nebo prázdný paletky, abyste si do toho mohli nakupovat ty monostíny. Ale mně by stačil klidně jeden, fakt. Říkám ten zelený a já budu happy, strašně, strašně ráda bych vyzkoušela nějaký jejich monostín. Teď se společně podíváme na paletku a je to tedy paletka od Natasha Denona, její mini palet, a ta se tedy jmenuje Mini Starlet. Za mě ty odstíny vypadají pěkně, ale mám takový pocit z toho, že to nebude vidět na světlejších typech. Ono je to hodně takový zaprášený, nebo alespoň z těch fotek, ty swatche, že je taky hodně zaprášený a spíš, že to je pro někoho, kdo má střední až tmavší tón pleti, prostě není to pro nás pro bledulky. Mám z toho takový pocit, nemusí to být pravda samozřejmě, ale nemůže se toho zbavit. Každopádně je tady ještě obrázek líčení, který vlastně vytvoříte s tohle paletkou. Vypadá to hezky, ale na druhou stranu říkám, je to takový nevýrazný, taký polovičatý, jak já říkám. A bojím se, že to bude trošku zklamání, třeba se pletu. Říkám, z těch fotek nikdy nemůžete úplně 100% vědět, jak ten produkt potom bude vypadat jako naživo. Další produkt, na který se tady spolu podíváme, je parfém od Britney Spears. Jo, to mě strašně fascinuje. Já vím, že Britney už měla vůni kdysi dávno, já jsem ji teda nikdy neměla, ale na druhou stranu tyhle zpěvačky, nevím, proč jsem řekla tyhle, ale zpěvačky, herečky a většinou mývají své parfémy, tělovní mlíka například, různé jako produkty na tělo, na vlasy a i kolekci oblečení, takže to není úplně nic jako neobvyklého, ale strašně se mi líbí ten flakon. Já vím, že to může působit jako zvláštně, ale já úplně cítím, jak ta voňavka je taková svěží. Svěží a zároveň i květinová, vypadá to fakt hezky. Ona, tuším, že i ta její předešlá byla taková nějaká zelená, nebo nevím to úplně přesně, ale byl to taky takový zvláštní flakon a tahle se mi jako moc líbí. Líbí se mi i ta prezentace a celkově prostě vypadá to dobře. Schválně, napište mi, co si o tom parfému myslíte vy. Celkově za mě jako dobrý a klidně bych si ji možná pořídila. Když jsme tady měli bázi pod řasenku, tak proč si neukázat i řasenku? Je to tady řasenka od Benefitu, která by se měla jmenovat Funfest. Ten kartáček mi přijde úplně úžasný. Nemůžu si pomoct. Tohle je jeden z nejlepších kartáčků. A vypadá dobře. I ten obal se mi líbí. Celkově ta řasenka vypadá prostě dobře. Je to tady řasenka, která by měla zahušťovat a zvedat řasy. Tak, uvidíme. Doufám, že se bude prodávat taky jako ta od Better Than Sex, ten primer ve velký a malý velikosti, protože ráda vyzkouším tu malou velikost. Znáte to, nebude to sedět, aspoň jste si nekoupili velkou. Bude to sedět, koupíte si velkou, ale
a vrátím se zpátky k té řasence. Tady je krásný obrázek vlastně všech těch jejich řasenek, které měly doteď. A je tam teda Bad Girl Bang, to já úplně miluju. To je moje nejoblíbenější řasenka od Benefitu, možná i celkově jako zájemdu. Pak je tam jejich Roll Lush. A to jsem vždycky chtěla vyzkoušet, protože má taky takový pěkný kartáček, ale nikdy jsem se k tomu nedostala. Pak je tam ta s tím magnetem, nevím, ta na mě nikdy neudělala moc velký dojem. A pak je tam řasenka, kterou nevidíme, takže předpokládám, že to je ta jejich klasická Dirty Reel, ale bez toho magnetu. Takže za mě vypadá ta řasenka, říkám, hezky a vůbec bych se nebránila jako si ji pořídit v té miniaturce. Tady potom máme i obrázek toho, jak vlastně vypadají řasy bez toho a potom, když se nařasí, nebo když se vlastně použije ta řasenka, abych byla přesná. Každopádně ten efekt na těch očích nebo na těch řasách vypadá velmi přirozeně, ale rozhodně ty řasy jsou zvednutý. A to je ten problém, který já mívám u většiny řasenek. I když jsou na jako zvednutí, natočení, tak prostě mě nefungují. Já teda nepotřebuju moc řasenky na zahuštění, já spíš na prodloužení a zvlášť na to zvednutí. Já mám takový ty přepitomělý řasy, který jsou prostě rovný. Oni tam tak budou celou dobu a pokud tě nepoužívám kleštičky vlastně na natočení, tak by byly pořád rovný. A já to nemám ráda. Já je chci právě zvednutý, protože mi přijde, že to potom to oko hezky zvětší a celkově to líčení vypadá líp, než když máte ty řasy takhle. Jo, já je chci mít takhle nahoru. Ale říkám, řasenku velmi, velmi ráda vyzkouším. Jelikož se do kin řítí film Barbie, tak se určitě zaregistrovali spoustu jako spoluprací právě s tímhle filmem a nemusí se jednat právě jenom o kosmetiku. Viděla jsem i řadu oblečení, nevím, jestli je to H&M, něco toho stylu. Každopádně nás zajímá kosmetika a mám tu tady NYX Barbie kolekci. Já se omlouvám, ale na mě to působí kýčovitě, já si nemůžu pomoct. Omlouvám se, já vím, že Barbie jako taková i je kýčovitá. A měli jsme znát všichni v dětství, je to snad nejvíc známá jako hračka, co se týče minimálně holčiček. A jako takhle, když koukám na fotku celý té kolekce, tak mi to přijde jako hezký, ale když se potom zaměřím na jednotlivé produkty, tak jako prostě já tam nemám to, jo, já to chci, je strašně pěkný, ne. To zrcátko byla první věc, která mě odradila. Ono je to jako ve tvaru telefonu, jo, že to vyklapnete a máte tam vlastně zrcátko. To je za mě příšerný. Říkám, omlouvám se všem, kteří jste si třeba koupili tuhle kolekci a máte zrovna to zrcátko, jo, máte to sebou, nosíte si ho, užíváte si ho, v pohodě, to je prostě v pořádku. Kosmetika nemusí sednout všem. Ale za mě je to prostě úplně šílenost, jo. A pak ty paletky jako nevypadají tak špatně, co se týče jako paletek očních stínů, ale za mě je tam hrozný zastaralý lesk. Já chápu, že oni chtěli jako spojit paletku a lesk, jako dva produkty, jo, že to máte hezky u sebe. Za mě to nevypadá dobře. Já prostě buď to chci lesk, anebo paletku, jo. Ale říkám, chápu zase, někdo to může říct, někdo si může říct, je, to je super, ale budu mít paletku, ale až pojedu na dovolenou, hele, mám prostě dvě věci u sebe, nemusím nic řešit, v pohodě. Ale pokud chci lesk, tak si vezmu lesk, dobrý, nech to bejt, no. Pak je tam paletka na tvář, koukám, a tam je tedy tvářenka, rozjasňovač a něco jako bronzer asi, jelikož tady není moc obrázků, tak já vycházím pouze z jednoho, takže doufám, že to říkám správně. Klasika Unixu, jo, tohleto, to už tady bylo tisíckrát. Ten obal prostě za mě zase nic moc. Pak jsou tam řasy umělý, na to já nejsem, bohužel, já řasy moc nenosím. Když už mám řasy, tak to je opravdu jako hodně velký, to už jo, něco musí být. Vidím tam dvě jumbo tušky, růžovou a modrou. Klasika, co jiného k Barbie, že jo, to chápu, to naprosto jako, to je asi jediný produkt, který mi v té kolekci sedí, jsou ty jumbo tušky.
Vypadají hezky, já bych si spíš koupila tu modrou, kdybych už si teda měla vybrat, ale zase tam mám spousty tužek, takže to pro mě taky asi úplně není. Aha, poslední produkty z téhle kolekce jsou tady produkty Narty. Máme tady tedy tři. Jeden produkt je tady Butter Gloss, ten já úplně miluju. Milu. Měla jsem je ve vánočním adventním kalendáři a jsou skvělý. Já jsem je tam teda měla v miniaturkách, já už tam nemám ani jeden, všechny jsem spotřebovala. A pak jsou tam dvě těch pudrový rtěnky. Tuším, že to jsou jedny z nejnovějších produktů. Pokud nepočítám ten jejich fat oil, tak předtím právě byly tyhle rtěnky. A ty mě jako hodně lákaly, ale když jsem přišla do drogerie, tak ty odstíny byly pro mě buď to moc tmavý nebo moc světlý, když jsem chtěla nějaký nude odstín. A pořád koukám na tu růžovou, jako na to přemýšlím pořád, protože vypadá fakt nádherně. Ale každopádně tady v téhle kolekci by tady měly být dva nové odstíny právě těchto pudrových rtěnek. No a tady si myslím, že už to pro dnešek ukončím. Nechci, aby tohle video bylo nějak dlouhý zbytečně. Každopádně vy mi dejte vědět, jaká ta kolekce se vám nejvíc líbí. A rozhodně, pokud chcete se mnou vyzkoušet tu kolekci Harryho Pottera ze Shein, tak hoďte dolů to zelené srdíčko. To už je tedy pro dnešek ode mě všechno. Já jsem dneska s váma ani nedopila to kafe. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi tady zanechat like, komentář a nebo odběr. No a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Tak jo, užívejte léto a mějte se moc hezky. A nezapomeňte na to, že make-up je hlavně zábava, tak ahoj.